No ty kameře, to vypadá jako by to bylo, no. Jako vážně. No. Zkusím to vstřenout. Pokud to vůbec jde. Ne, to jsme úplně jinak. A je to čas. Počkej, jak je mezi tím rozstíť? Ne, jako... No, jak se to řečí? Nic. Já si nevím, jaký je mezi těmi parami z té prchovky a z té krabičky rozdíl. Že to je jako konvore, jako já v tom, že je nevidím. Našlo. No to je vodovi. Co je to? Takže tak. Jak to ještě? A ještě to zadní. Já původně, jak tady toto jsem natřel pískovou 88 od značky Rebel, německé. Jenom kdybyste se ptali, pokud se vůbec je toto moje první video. Takže možná ne. Jo. No to musím dávat potom, aby to bylo vůbec vidět. Tak, po druhé, kdybyste se ptali, tak jedná se o německý styl štanku jak 538T, zkráceně Hetzer, s kanonem v ráži 75 mm a kulombitem MG34 v ráži 8 litrů Mauser, což je 792 7x54 mm. Jinak podvozek to má původně z československého tanku Škoda vzor 38, který Němci ukořistili
a pojmenovali Panzerkampfwagen 38T. A to T v závorce je zkrátka pro Čechy jen, jakože Česko. Musím dávat bacha, mě tady netrvá na barácha. Jinak barva je akrylát. A jinak, když se to na oblečení, tak rychle dát do vody, protože já si to vyladilo na stehna a na židlu. No, mě jsem to takový proužky. Že mě se to vylilo tady takhle na obou. Mně se to takhle vyličárky. Jinak to oblečení týkalo, ty jsou teďka v košu. Už to vypadá tak blízko. Aha. To je nejde. Aha, takže dál. Jo, tady to nejde. Jsem to, jo. Jinak, když jsem to dostal na prsty, tak použijte toto lepidlo. No a tohle jsou i menší, ale buď takový nebo menší, protože když jsem to dostal na prsty, tak to jde jenom tady tímto dolů. No prostě vezmete, popatláte, vezmete třeba nějakou špachtili nebo skalpel a normálně takhle to prostě očistíte. Já jsem to dělal něčím jiným, jak se mám prostě tak. No. Teď se budeme soustředit na barvení. No, pokusím se, aby to bylo nějak pěkný. No, primárně toto je moje první video, tady tohle z toho. No a potom to má tady vejfuk, no, kdyby třeba něco zapadlo, a toto je nejspíš na pásích ježí, když pod nimi bouchne mina a oni jsou trhnout tak. Tak prostě vezmu ten nějak to station, to nebo to je normální zvedák. Jinak ty články pásy tam jsou, kdyby se jim třeba urve, jak jsem řekl, mina nebo pěchota. Jinak taky funguje jako pancírování, protože třeba na německých středácích Panther, Panzer 4, tady, tady Panther. To je konkrétně Panther D. Jinak mě to tady také na bocích věže. Jo, Panther tam je spíš primárně jenom pojezdová kola. No, mám trvala, nic víc. Jak jste řekl o tom Pantere, tak tam je primárně jenom pojezdová kola. Jinak o Tigru, jo, Panzer 4, no tady. No taky barevní vojáčky. No, toto jsou primárně německý. Normálně oficír se samopalem P40. A třeba něco tankýho. Je to tam vidět? Jo. Tady má sumky na zásobníky v ráži 9 mm, čepicu, náhrameníky a tady má límcové hodnosti. Tady má plynovou masku. Tady má, toto je pouze buď na Valtor P38 nebo Luger P08. Jinak tady tohle je na rozkazy v prse, tam má papíry, ve kterých má rozkazy. Chlebník na jídlo a čutora. Jinak to má takový řemen. Primárně prostě vojní pěšáci. No toto jsou ze 44. Tady mají, ne, tak. Tady mají
takový ty kšandy, nebo prostě takový kšandy, budu tomu říkat. Jinak toto je pěšák se CTL ve vzoru Split Starmuster 31. No, já tomu říkám český lama skala, ale konkrétně je to tříska. V ruce má Panzerfaust, nevím kolik, helmu M42. A první útočnou pušku Sturmgewehr 44, která se dříve říkala MP44 kvůli tomu, že Hitler zakázal jakékoliv to experimentování se střední nábojem 8 mm kurz, což byla hraže 7,92 x 33 mm. Tady má potom lopatu a tady má, na té lopatě má bajonet. Tam má prostě připevněný. No, to je se vidět. Jinak to je trojúhelník, jedno mám tady pod stolem. To originální kousek, jinak to jsem sehnal, děda to mě ve sklepě. Jinak to je pro mě poměrně dobrým stavu. Tak, věc jsem tady o vážcích a nesoustředím se na primární účel barvení. Možná to trochu zaschlo. Tak. Na druhou stranu. No, vždycky se radši na ty štětce nebudete moc barvit, pokud nebarvíte nějakou velkou plochu, třeba takhle celý. To můžete, kolik chcete, ale to bude zase horší čištění štětce. No, mám tak, to je takovýho. No. Na tom mobilu to vypadá úplně lokálně. Vypadá to jako by jsem to máchal fanálu, ale máchal to v takový vodě. No to nejde ve světlo. To je takhle to prostě vodová v něm a krovky máchám. No, mám tam štětoc. Jinak se tomu věnuju asi tak od 11. narozenin. Jsem jako první dostal německý U-bod. Kdo neví, co je zkrátka U-bod, tak to je zkrátka pro německé ponorky. Německé ponorky vypadají jakože rok. Takže tak. No to není tak, kterou jsem jako první dostal. No to je typ 741. Tady máte protiratový 37 mm kanon a tady dvě dvouhlavňový 20 mm kulomety. Útočný periskop a průzkumný. No toto je šnorchl. Tady ty výrazy nevím. 4. Tak. 4 torpedometry hlavně. Teda 2 torpedometry hlavně. 1 a 3, myslím. Potom tady vzadu je takový výřez a to je pro... Tady je výřez pro torpedometry číslo 5, u které bylo nám jedno torpédo. Jinak ponorka se jmenuje U998 typ 741, která byla ze 44. nebo nějak tak. Asi. No, zkusím. Ačkej to, no nic. Takže si beru 68 trevela zase. A takovou. Dunkergren. Ačkej o e. Green. No, prostě. Takže na tebe bylo tak zatřepat, otevřít a přímo promíchat. Pokud to není nějaká ve který je pevnější vrstva na spod. Jen bachač se vám to nevystříkne. Aby byl pruser. Obzvlášť na koberec. Mimo brachovi se to stalo. No, ještě si to byla modrá. Ale jsem to. Zase.
Pokaždé, když než použijete nějakou barvu, tak opláchnout a utřít. Nebo jak chcete vy. Já neříkám, že to máte takhle dělat. No dělám to primárně já. Oč, kurňa. Já ten čas sem dávám. Hada. Za 10:09. Hada. Já tady si posun času. Nesnažím. No pokud tam je někdo, kdo je zaplněný víc do toho modelování, tak je prostě někdo zkušený, tak že když mi tam někdo bude psát nějaké rady, tak já možná nebudu ignorovat, protože já mám jenom zeby a rezonance, tak jestli tam jsou nějaké menší rady, tak možná je poberu. Možná. Je to prostě buď a nebo. Je to buď a nebo. No, pozdravá kola. Jinak to většinou také bývalo u těch škodovek. Jinak ty pojezdové kola se nepoužívají jenom u škodovky vzor 35, u německé verzi Panzerwagen 38, teda Škodov vzor 38. Měli jsme dva tanky, Škoda vzor 35 a 38. Oba dva to byly lehký tanky od zmíněné plzeňských závodů v Plzni. Jinak ty podvozky se užívají i u jiných stíhačů tanků, například Mark 3 nebo u nějakých artilerií. Jinak ten náš podvozek byl tak dokonalý, že jiný se nenašel. Nejdřív různě experimentovali s francouzskýma, italskýma podvozkama nebo podvozkama podvozkama, kde to je? Podvozkama z Panzer 2, jak jako nechci říkat tak to byl úplně jiný stěž, to byl Panzer 1. Jinak Panzer Jägermeister Stick. No, prostě. No, když jsem začal točit toto video, tak jsem přemýšlel nad intrem. Jinak, možná, když budu ty videa nějak víc natáčet, tak nebo by jsem víc přemýšlel a nečuměl do toho mobilu a neměl žádný deprese. No prostě všichni budou mít deprese, buď si s nima projdou, nebo ne. Záleží na typu člověka a navíc všichni si nekumřeme. Takže toto, co dělám, je kovno. Jak říkal Marley Kokot. No. No poradně zaschlo. Já to vždycky barvím tak, že to nejde vidět na kameře. Tak. No, něco. Pořád. No, si byste se ptali, jak vypadá můj stojan. Je to krabička od barev. Zaostří se. Já jsem nemyslel. Tak. Je můj stůl. Ty kočky si nevšimnete. Nic jste viděli. To je prevezeň jenom kurčkovky. Jako hračky. No prostě to je stará mámina. Ano, tuto si pořídíte, aby jsme mohli spolu běhat po lese. Pistole TT-33 jsem jako Tokarev. Manuální. No toto by se obecně líbí manuální. Jinak ta je porouchaná. Jinak jak je uvnitř ten
ten mechanismus na těch nabírání kuliček, jak se ta komora zaprší tady, tak to tam je ošoupaný, takže již to... No, nepadej. Tak, hej. Kurňa. Tak, když to prostě natáhnete, tak prostě nic, ale to je kvůli tomu, protože jsem tam ten mechanismus odoperoval, aby jsem mohl normálně tak si s tím hrát. Jinak Airsoft, začínám trochu hrát. Jinak, kurňa. Jinak pokud si chcete do začátku nějakou Airsoftku pořídit, tak doporučuji nějakou pistoli. A jinak, jestli chcete buď manuální elektrickou nebo plynovou, doporučuji buď manuální nebo plynovku. Jinak u ty plynovky je gas blowback a gas no blowback. Gas no blowback a gas blowback. Jinak gas blowback funguje tak, že když zmačknete spoušť, tak když vystřelíte, tak to se stane tohle. Prostě protože ten závěr je přizpůsobený k tomu, aby se ten závěr pohyboval při každém výstřelu. Jinak zase ten zásobník by vypadá takto a ze spoda by byl adapter na plyn. Teď se dostáváme k pohonům. Jsou 3 typy. Je green gas, CO2 bombičky a HPA. HPA, že máte prostě plynovou bombu na zádech. CO2 bombičky známe z nějakých vzduchovek. Jinak green gas, mám tady dokonce akorát ten green gas, ale orange gas, kurňa, nepadej. Orange gas, to je takový. Vezmete prostě vezmete ten, se vždycky potřeba. Pes to vezmete a zapíchnete do toho. Tak, jsem tu zpátky. Určitě nezabudu. Jestli se vůbec tady, pokud se mi to vůbec podaří nahrát na YouTube. No ne, drž tam. Tak. Jinak Airsoft je za mě docela dobrý sport. No ale no tak. No to zkusím nějak. Víš takovou. No zkusím to nějak vystříhat. No že... No srandu. No a je... Láska. Tak. Jinak co to mě zajímá, myslím, takže konkrétně druhá světová válka. No, světová válka za Německo. Jako říkáte si za Německo ty svině jako? No jako ty svině myslím. Za prvý, tu válku vůbec nechtěli. Za druhý. Tak. Za druhý. Záží, kdo je na prezidentské funkci. A za třetí, za to mohla Francie. Říkáte si Francie, jak za to mohla? Kvůli principu války. Na Německo svrhlo Versailleskou smlouvu, což bylo docela drtivý pro Německo, protože tam byla strašná inflace. Jako strašně jako skoro ve Venezuele. Myslím, že to je, když kouknu na video od Mario Kokota. Takže se píše Marle Y a Kokota. No,
No, jak stačíme San Marek jako to. Inflace, a vyběhne vám to tam. No, to je docela blbý. A jinak, prostě když je krize, tak přijdou lidi jako Hitler, Papiš, jako nechci tě někoho konkrétně urážet, a jinak, prostě většinou lidi. No prostě, počkej, teď soudím nebo nesoudím. No, nevím. No, jako to reveluji to buď v takových pechovkách, nebo v takových krabičkách. Doporučuji v těch krabičkách, protože je to lepší skladovatelný a jinak je tam větší kapacita. No zas, jinak si říkat, to je pěknější. Tak zaustří se. Tak. No, prostě to je taková. No, to je označený e-mail korou, takže ne, žádný e-mail. Jdete na neskoušejte to. Já jsem to taky neskoušel, ale prostě jsem instrukce. Jinak to je většinou jinak to je v němčině většinou. Jinak jako risotku mám lukrpenu, vlastně něco, kterou všichni znají, lidově parabela. Jinak ukazovat nebudu, protože já potřebuji barvit a za chvíli musím stopát, takže to potřebuji docela urychlit. Nebo to když tak jinak to udělám na části, nebo se to pokusím dát to do 2 videí, když se mi to nějak podaří. A když ne, tak to budou 2 části, pokud se mi to vůbec podaří nahrát na YouTube. Takže tak. No. Takže to mám úplně 2 kola. Teď horek. Jinak to budu dělat ve 2. V 82 a 68 ze náněda. Jinak udělám to tak, aby tam byly vidět nějaký mezery ty 88 pískovy žlutý. A jinak za Německo je docela pěkný. Jinak německý zbraň jsou docela pěkný. Kar 98. STK 44, Gewehr 43. Pokud znáte sama německou samonajvěcí karabinu, protože karabina je zkrátka pro pušku, prostě zbraň využívající puškový náboje. No prostě. Prostě samonabící karabiny Gewehr 43. Nejdřív byla samonabící karabina Gewehr 41, která měla ten ucho na... která měla ucho u toho závěru nahoře. Něco tady tak. Gewehr 41. Zásobník na 10 nábojů. Jinak docela pěkná. Jinak Gewehr 43, jinak pěkný. Jinak to je set s různýma zbraněma. Tady máte normální karabinu odstřelovací a tady s granátometem. Jinak potom je samopán P40, sumky, nějaký, no to buď Fin nebo Ital, toto je ruský. Šlo Gewehr 44 nebo prapapička útočných pušek. A tady je parabela, máte P38, ta světlice. A jinak tady tohle je protitanková puška. Říkáte si protitanková puška, jak se má střílet. Jednoduše lehká rážek okolo, no mi nějak 22 cm. No, dneska jsou ty odstřelovací pušky navržený na raži 33. Třeba pareta. Třeba odstřelovací puška paret. No to je kanon. Jinak se, jestli chcete orientovat podle ráží, co patří do ručních zbraní a co do kanónu, tak co je více jak 15 mm, co tíž 1,5 cm, tak už je kanón. Tak to už je označení pro kanón. A jinak co je méně jak 15 mm, tak to je
záleží, co to je to zbraně, kulomet, no prostě ruční, no prostě nějak ještě kooperaty, pokud se mi to podaří vůbec nahrát. Na youtubera Mario Kokota docela doporučuji pro starší publikum, takže ne pro nějaký děcko, které to úplně nechápe, protože to je docela těžký, aby to pochopilo nějaký malý dítě. A teď se tady nějaký malý dítě vstyká a říká, že já si nejsem takový šlený a to je docela složité, aby si to vůbec pobral. Takže že přijdeš za toto a prostě ne tohle. No prostě rodiče, kontrolujte se vždycky, na co se dívají, protože nevždy je to dobrý obsah. Protože když jsem se díval na tu, tak už na mě vyskočilo reklama na porno a přitom, když nestačíš video, tak si nemůžeš sundat ten tečko, takže blbá logika docela, no spíš příšerná. No pokud byste chtěli se ptát na ještě test, tak to teprve vím. Protože já teprve vím, jak se řekne, že, no na to zapomeňte. No prostě já nevím označení štětce, vím, že to je velikost 4 a Draco. Jestli vám to nepomůže, se pípat. Já to docela dobrý, protože vy nechcete hodnotit štětec. Já doporučuju při modeléření nějaký velký, potom tenký kula, ale obzvlášť kulatý tenký. Já už nevím, co jsem říkal, protože ten musel stopnout. A to máma říká, že musím spát, protože 9:15 máte to na zítra škola v pondělí. Jinak mám štěstí, že hnedka na to nestával. Asi tam až do 3. Jinak úterý až čtvrtek. No to nebudu, protože stačí jedna malinká blbost. A už to vás zjistí, když jste se třeba vystrali. No prostě znáte to. No jako radši ani nenahrávajte svůj ksicht. No jinak, žádný sponzory. Jinak můžu nějaký doporučit třeba. Například tady War Thunder. Já jdu konkrétně War Thunder Mobile. Mobile mám tam, a co vyskyt Battle